Doufám, že víte, že tyto experimenty raději nemáte opakovat, ale můžete se na ně podívat. Tohle jsou ramky ze starých počítačů. A víte, co obsahují? Všechny tyto kontakty jsou pokryty zlatem. K odstranění zlata potřebujeme tyto nůžky, kterými opatrně sestříháme zlaté kontakty. Máme jich tolik. Pak je dáme do hluboké sklenice a zalijeme kyselinou dusičnou. Aby nebyla reakce tak aktivní, zalijeme ji vodou. Za nějakou dobu si na povrchu můžeme všimnout zlatých vloček. Stává se to proto, že pod pozlacením je měď a když je kyselina rozpustí, zlato se odloupne od kontaktů. Když se měď rozpustí a proces se trochu zpomalí, položíme sklenici na sporák, aby se reakce aktivovala. Mezitím jsme si vzali pájku a pomocí ní jsme oddělili pozlacené kontakty na druhé straně. Není jich tolik, ale stejně jsme nechtěli plýtvat pravým zlatem. Tak, naše reakce skončila. Všeho zlata jsme se zbavili z kontaktů a kyselinu jsme přes filtr přelili do jiné nádoby. Nyní kontakty zalijeme vodou z kohoutku. Aktivně je protřepeme a hned přilijeme do další sklenice. Postup opakujeme, dokud nepřeneseme všechno zlacení. Když se zlato usadí, vodu vylijeme, protože ji už nepotřebujeme. Nyní musíme vzít asi 20 ml kyseliny chlorovodíkové, nalít ji na zlato a přidat několik kapek kyseliny dusičné. Její přebytek by nám v budoucnu vadil. V této směsi rozpustíme zlato a přidáme kontakty, které jsme rozebrali pájkou. Poté vše přefiltrujeme přes nálevku s bavlněným filtrem. Všechen přebytek necháme na vatě, přidáme destilovanou vodu a dvakrát ji odpaříme. Stejně jako v předchozím videu s hodinkami. Mezitím v destilované vodě rozpustíme železitý vitriol. Oba roztoky opatrně zahřejeme na písku, poté je spojíme a asi několik minut aktivně mícháme skleněnou tyčinkou. Výsledkem je černý nános zlata, který vysušíme a položíme na pečící papír. Pomocí něj bychom mohli tento písek stlačit do malé pilulky, kterou bychom položili na naší cihlu. Už asi tušíte, čím budeme naše zlato tavit. Nezapomeňte tento kousek cihly zahřát, aby nepraskl, a pak budeme zahřívat naši zlatou usazeninu. Roztaví se na malou kuličku, kterou teď zvážíme. Minule bylo hodně lidí smutných, protože jsme se nezmínili o ceně zlata, které jsme získali. V minulém díle jsme dostali asi 27 dolarů, tentokrát jen 3 dolary. Samozřejmě ho nebudeme prodávat, protože víme, že v mnoha zemích je prodej zlata, které jste sami vytěžili, zakázán. Buďte opatrní, abyste nemuseli vzpomínat na lifehacky pro vězení.